Nazdar lidi, tady na Kaši a vítejte u dalšího dílu z Tech bloku Turbo. Ano, doufám, že jste se těšili, vítejte tady zpátky na naší plošince, maličké. A ano, dneska mám hodně věcí v plánu. Každopádně, pokud jste neviděli předchozí díl, tak zase tady nahoře na obrazovce bude odkaz a můžete se na to kouknout. Tak, ale psali jste mi do komentářů u minulého dílu jednu hodně zajímavou a důležitou věc. A to je to, že tyhle ty šipky se sice spotřebovávají, ale mají taky šanci, jak se obnovovat. A to, když si na ně dáme repair. A to se dělá pomocí Ball of Moss. A ta se dělá z vajnů a klacků. Takže máme docela štěstí, že jsme si v předchozím díle tady ty vajny vysadili. A já si udělám nůžky. Tak. A zkusíme udělat toto. Jož, pojď sem. Tak, máme všechny, dobře. A zasadíme znovu zpátky. Tak, X-ko, prosím. Tak. A ještě tady. No, já si myslím, že tolik toho potřebovat nebudu. Každopádně 23 by mohlo stačit. Tak. A uděláme si tady nějaký Ball of Moss. Na to budeme potřebovat ještě klacky, ty bych měl mít tady, někde. Klacky. Nemám klacky, tady mám klacky, jo, dobře. Paráda, a uděláme toto. Vajny, no tak. Halo? To jsou wooden tool rody, aha, dobře, tak to nejsou klacky. Takže... No takže si to bude muset vyrobit, tak 4, tak 5, 6, 7, tak 8 a takto a styky a teď už by to mělo fungovat. Tak, máme 4 Ball of Mosse a pokud budeme chtít ještě nějaký další, tak si stačí jednoduše takhle zaběhnout sem a šmiknout a počkat, ještě tak, ještě jednu. No a máme další Ball of Moss. Takto. Tak. A Ball of Moss využijeme tady v tomhle tom. A no, teoreticky my bychom mohli tady v tom na tyhle ty Cobalt Bolty. Protože my tam dáme Ball of Moss a ono se nám to tady předělalo, ale nepředělalo. No tak. Počkat moment. Ono to nejde? Jak to, že to nejde? Takto. A takto? To nejde? Takto? Takto? OK, dobře. Možná, že to tady nejde. V tom případě to by bylo velmi špatné. Zkusíme to teda na naší týhletý. A tam to taky nejde. Jaj. No, buď to dělám špatně, anebo to nejde. Každopádně mi asi dejte vědět do komentářů, protože já nevím, co s tím teďko. Takhle? Ne? Tak možná, že... Takhle? Ne? Pořád? No, pořád nic, dobře. Myslel jsem si, že to půjde. Ale očividně to asi nejde. Dobře, ale můžeme zkusit jinou věc a to tu, že vezmeme kvorce. Pak jsou kvorce. Tady jsou kvorce. A dáme si je na ty šipky, což by z nich mělo udělat trochu ostřejší šipky. Tak, takto. Prosím, halo? Co dělám špatně? Tohle to by mělo fungovat. Takto. Ne? Ale tady v tom by se to mělo dělat, určitě. Celá určitě. Kde mám svoji kuši? Moment, kam mi zmizela kuše? Já jsem tu měl kuši a teďko ji tady nevidím. Kam mi sakra zmizela moje kuše? Ježíš Maria.
řekni mi, že je někde tady. Nebo tady, nebo tady, nebo tady. Kde mají kuše? OK, tak moment. A, tady je. Dobře, dobře, naštěstí jsme ji nestratili. Ale to by mělo fungovat. Tohleto. A tohleto. Ano, už se to tam dává. Bude potřeba trošku víc kvarce. Paráda, to není problém, není problém. Aspoň víme, že to funguje, ale. Takže tak. Dáme to sem. To je jeden level. Aha, to je maximální level. Fajn, takže máme alespoň vylepšenou kuši. No dobře, tak šipky se nám asi, hold teda, nebudou doplňovat. Ale to by mělo jít. To by mělo jít. Dejte mi vědět do komentářů, v čem dělám chybu. Každopádně dneska bychom se měli vypravit zpátky do našeho nového biomu a na průzkum. Ale ještě předtím se koukneme tady, jak nám to tady roste. Co nemáme? No. Sticks, jasně. Musíme si udělat sticky. A to taky není problém. Když už jsme u toho, takže takto. A vezmu si dřevo. Předěláme všechno na dřevo, tady se vezmeme toto a toto, takto a takto, takto, uděláme si tyčky a teď si uděláme toto, nevím, proč jsem to dělal takhle, toto, toto a máme tyčky a ještě takto a takto a je to a ještě z těchto to uděláme, tak výborně, máme tyček zase spoustu. A vyrazíme sem a dáme je. Já jsem to rozbil. Já chuligán, teď se mi rozbije motička. Dáme to. Kam? Jak to potřeba dát sem? Tady to máme plný. Jajajajajaj. Dobře. To zaprvé není dobře. Tady to musíme opravit. Ale ne tady. Tak, moment. Tohle to máme pořád, to je v pohodě, naházíme tam ty tyčky. Tak. No, mělo by to fungovat. No. Takže tak, každopádně tady už máme všechno 10-10-10, jestli. No, tady ještě není 10-10-10, ale už by to mělo fungovat na 10-10-10. Krása, nádhera, akorát tady se nám to už nikam nevejde, což je špatný. Tohle to máme, jo jasně, output. A tady máme spoustu semínek. Tady se nám nevejdou nikam. Do kšá bych je dal. Takže takto. Všechno to vyházíme. Tyhle si jsou dobrý, ale také vyházíme. Tyhle si vyházíme. Ale je dobře, že se nám to tady předělalo na ty desítky, protože aspoň víte, že to funguje, že to máme dobře nastavený a to je hlavní. Takže když budeme chtít potom nějakou rostlinu vypěstit, tak ji tady stačí jenom jednu už dát a ona se nám vypěstí sama v průběhu času. Takže to je super, navíc se nám to zalejvá samo a produkuje nám to vodu samo a všechno funguje samo, což je taky super. A já si to tady odložím. No a vydáme se zpátky, protože nám 32 čudlíků. Jsem asi nechtěně udělal čudlíky. Dobře, každopádně vydáme se do naší nové oblíbené země. No, teda, že by byla zrovna oblíbená, se říct nedá, protože nás tam všechno zabíjí. Každopádně se tam vydáme a hned jsme tam. Takže jsme tu. A vrátíme se zpátky na jednu z našich smrtí. Už. Tak a ještě mě napadlo, že tady pozbírám tohleto dřevo. Takže zapneme magnet, tak a rozbijem dřevo, tak a teď jsme se chytili do pavučiny, každopádně nevadí, nazbírali jsme spoustu dřeva a teď se vydáme hledat pana Mravkolva a budeme testovat naši novou kuši, protože to by mohlo být fajn.
Nevím, jak to, že se tam nedá dát tyhle ta Ball of Moss. Těžko říct. Každopádně, pokud víte, tak mi dejte vědět. A já se vypravím hledat toho mravkolva. Měli jste dobrý nápad, že mravkolvy mají hnízdečka v písku a že by to mohlo být v nějakým písečným biomu. Bohužel, ale tady teďko žádnej písečný nevidím. Takže se vypravíme třeba tudy, protože tady v tom biomu jsme ještě nebyli. No a uvidíme, jestli se nám podaří ho najít. Podívejte na to, je tady písek, OK. To by mohlo být dobrým znamením. Ale jsou tu pavoucí a další nemilí broucí. Takže... No, je. Foj. Tak, ale každopádně, ježiš, foj, ty jsou vošklivý tyhle ty. Dívejte na to. Tak, chuligáni. Tak, pojď. A další. A... Pojď. Výborně, výborně. Stále to kuší, je to fajn, akorát se hrozně dlouho nabíjí. Pojď. Tak. No paráda, paráda. Zabíjení na dálku. Bylo něco, co jsme ještě donedávna neznali v této hře, respektive v tomto modpacku, takže je to dobrý vědět. A tady je spoustu věcí, wow. Co pak je to všechno za věci? Tak to prozkoumáme. Ale to by asi bylo uhlí. Uhlí, silver. Tak co je tohle? Copper. Tohle je petrified wood. OK, to vykopem. To nemáme ještě. Co pak je tohle? Kopr, zlato, fosílie. Dobře. Tak jo. A tady ještě něco, to bude taky kopr. Nebo se pletu. Kopr, ano. Co je tohle? Silver. Silver nechceme. Dobře, tak budeme pokračovat dále. A budeme hledat mravkolva. Protože je to poslední boss, který nám chybí tady v této oblasti. A bylo by fajn ho najít a porazit a tak dále a tak dále. A mezi tím doufejme, aby se nám mohli trošku vyexpit naše šípy, pokud se nám teda nespotřebujou, a naše kuše. Já teda doufám, že ty šípy, až se spotřebujou, tak zůstanou na nule a budou se dát opravit. Protože to by bylo fajn, ale nejsem si tím bohužel jistý. Tak, budeme pokračovat tady v tom biomu. Zatím ničehož zajímavého už nevidím. Ježišmarja. Ale už nám dochází jetpack a to není úplně fajn. To tady? Není tady nějaký pan Mravkolev? To? 34%? Ne. Dobře. Tady jsou obří rostliny. Tady všude jsou obří rostliny, to je pravda. A, tak zkusíme jít chvilku po svých. Já se s vámi asi uvidím, až najdu něco zajímavějšího. A pozor, ale dostali jsme nový level a vypadá, že jsme na tomhle tom dostali repair, alespoň mi to teďko napsalo tady v chatu, podívejte na to. Plus jedna repair. Ale není tady vidět. Jak je to možný? Počkat moment, nebo to je na šípech? Je to na šípech a to je ještě lepší. Takže, výborně. Velice výborně. To znamená, že já asi... Ano, máme auto repair na obou. No paráda. Naprostá paráda. Takže o šípy si myslím, že teďko asi nouzi mít úplně nebudeme. To je naprosto super. Každopádně já budu pokračovat v průzkumu. Máme tady crash room. Někde. Ale nevím kde. Někde tady. Dobře, já budu pokračovat v průzkumu a s vámi se uvidím, až něco najdu. Ježišmarja, ty jsi ošklivej. Tak, dostali jsme ho. Mně se líbí tady ten lítající ostrůvek, ale pozor, tamhle. Moment. Tamhle nějaký obří strom. A vzhledem k tomu, že ten pavouk, ono jich je tady víc. Tak nevím, ale mohli bychom to prozkoumat. Co vy na to? Tak. Ježišmarja, foj. Ale foj, ježiš, foj. Foj, tohle to je ale velice nechutné. Velice, foj. Ježišmarja, foj. Tak rozbít a rozbít. A foj, ježišmarja, foj.
Kšá, úplně foj, hnus, jášišmarja, foj, ty taky, kde se spavnujou? Tady všude jsou. každopádně tady je čestka, hoš, dokša, pavouk jeden, tak, doufám, že nás to nezabije, musím se jít najíst jabka, a budeme doufat, že nás tady nic dalšího nenajde, zbyly nám dvě srdíčka, ale máme tady čestku, a to je hlavní, a v té je jade, papír, no, hrůza, každopádně tady aspoň můžeme vyházet nějaký věci, co nechceme v inventáři, protože, no tohle to zrovna chceme, protože já už mám plný inventář. Maria, co budu dělat se všema těma věcma? Protože já už mám plný tyhle ty Golden Back of Holding. Tak, ale Jade si vezmu. A no, spavnery. By se mohli hodit. Semínka bramborů tady nechám. A jdeme. Jdeme jinam. Nebylo tu bohužel nic, nebyl tu mravkolev. Jožiš, co to? Fuj, co to bylo? Mě normálně chytla obří váška a unášela mě směrem do kša. Ježíš Maria, to jsou věci tady. To jsou věci, každopádně docházíme palivo v jetpacku. Ale počkat, teď se vracíme. My musíme na tenhle ten směr, protože jsme se vraceli směrem tam, odkud jsme přišli, a to by nebylo úplně nejlepší. Každopádně, až mi dojde palivo v jetpacku, tak se vrátím a nabiju si ho zpátky. Tak. Ještě chvilku, tady se nám objevila nějaká crash room. No, teoreticky by ten obří mravkolev měl mít taky takovýhle nápis nahoře, takže až ho uvidíme, tak aspoň budeme vědět, že někde v okolí je. No, každopádně já si zajdu načerpat palivo, protože už žádný nemám, a hned jsem tady zpátky. Tak, tady máme crash rooma. A ubíráme mu docela dost. A to, že je to boss. Teda samozřejmě. Pořád to není tak mega silný, jak bych si asi přál, ale silný je to docela dost, a to je hlavní. Tak a už jsem nalevelil pár levelů, uvidíme, co padlo z crash rooma, jestli něco zajímavého. Jo, padají z ní zajímavé věci. Hlavně těchto z těch crash roomů je tady docela dost, takže na tom by se dalo docela pěkně nafarmit pár zlatých srdíček. Hele, tady další brouk, pojď sem. Tak, výborně, je to krásný, a šípy se nám doplňujou, dalo by se říct, hlu, já jsem druhý stack nechal doma, takže doufám, že se doplňujou, je to tak? Auto repair, potřebuju to mít v hotbaru, potřebuju to držet v ruce, nebo se to auto repairuje pomocí expů. Těžko říct. Co třeba teďko? Přibyl tady? Přibyl tady, dobře, takže nevím, těžko říct. Tak, pojď. Tak, bulák jeden. Každopádně po mravkolvovi ani stopy, ani slechu, ani vidu, ani nic, ani prdu. Takže budeme tady dále jezdit. Tamhle je nějaký zhluk, nepřátel, ale to budou zase asi ty bambuláci. A je tady nějaký crash room? Nebo tady byl? Těžko říct, každopádně až najdu něco zajímavějšího, tak se ozvu. No, ježišmarja, tady po mně jde blok. Vidíte to? Vidíte ho? Jde po mně blok. Pojď ty bloku jeden. Maria, co to bylo? Kamufláž powder. Maria. Já si člověk ani nenaděje, už na ní zautočí i bloky. A je tamhle něco pěkného. Tamhle něco pěkného je. Tak. Maria, dobře. Výborně. Máme diamanty. Co mě kouslo? Byl jsem slepý. Ty? Chuligáni. Pojď sem. Ty půjdeš, pojď sem. Tak. Fuj, broucí tady samý, ošklivý, nepřátelský. Ani nevím, co jsem to rozmášk teďko.
Každopádně skilluju tu kuši a už se mi to docela daří. Máme už docela dost levelu, já vám ukážu. Jožišmarja, hoš. Tak, ale hoš, nech mi bejt. Ježišmarja. ano, tak, máme level expert. Paráda. A tak už máme 15 srdíček. Docela dobrý. To samý na šípech, tady máme docela dobrý, máme level expert. Docela paráda. Takže tak, a máme tady další crush room někde. Ale pořád jsem nenašel toho mravkolva, bohužel. Hledám, leč nenacházím. Kde je tenhle ten crush room? Ten by se hodil. Tady je, ne? Moment. On se tady nepíše, co to tady je. Ježišmarja, dobře. Tak nic. Ale tamhle... Co to tady je na té minimapce? To je tahle ta kytička? Je to možný. Každopádně, já jdu pokračovat. Tamhle sice asi není mravkolev, ale je tady takovýhle zajímavý obří leknín. A tamhle taky, a nějaký spavner je tady, OK, bacha na to. Spavner na vášky, ale šoš. Chuligáni, už se brání. Šoš, Maria, tenhle člověk není k mání. Tak. A... Ježišmarja, už mi zase nikam lezou, nesou. Chuj. S těma váškama jsou problémy. To vám povím. Aj, no, je tu další. Aha, paráda. Další vášky. Vášky jsou všude. Chuj. Dobře, každopádně tady máme nějakou čestku a v ní je ironový krumpač. Přilba a knížky. Ježišmarja, tyhle ty lůty nejsou úplně... Je tak klákavý, abych pravdu řekl. No dobrá, budeme pokračovat v hledání. Tak tady je něco zajímavého. Tady teče láva, je tu písek, ale žádného mravkolova tady nevidím. Jo, teď se to šlehlo. Každopádně budu hledat. Tak sice jsem nenašel mravkolva, ale našel jsem tady nějakého lávového bambuláka, podívejte na to. Já se pokusím ho zabít tak, abych sebral to, co z něj případně, ježišmarja, padne. Pať. Tak, o. Dobře. Tak jo, fire charge z něj vypadly. No, není to zase tak šílený, ale hodí se to. Scorched wood, A pozor, Umber Golem Idol Guardian? Co? Tady někde, kde si, kde co? Někde. Umber Golem Idol Guardian. OK. Dobře. Už, zahučel do lávy. Tak pojď. Ale kde je ten Umber Golem Idol Guardian? A tady už není? Dobře. Umber Golem Idol Guardian. To zní jako nějaký zaklínadlo. Hele, tady nějaký... Lávový mravenec, fuj. A vypadl z něj oheň? Ne, to je Blaze Powder, dobře. To by dávalo větší smysl, a tady jsou nějaký kulatý kaktusy, podívejte na to. A tamhle je nějaký roj. Roj, dobře, zastřelili jsme ho. Ale co ten golem? Je někde tady. Možná, že je výš. Dobře, asi tímto směrem. A nebo níž. Zkusíme se kouknout tady nad nás, protože tady někde v těchto těch místech by asi měl být. Ale tady už zase není to jeho jméno. Už. Velice zvláštní, prazvláštní. Oh, ale tady něco je, pozor. Tady jsou nějaký pyramidy. A pyramidy znamenají... pyramidy znamenají, myslím, mravkolvy, protože tam něco bylo okolo toho napsáno. Zkusíme se kouknout tady dolů. Ježišmarja. Tak, co pak je tohle? Tady jsou nějaký chodbičky. A tady... Brew smoothie. To zní dobře. A plus 390 attack damage. Plus 60% speed.
to vůbec nezní špatně, ok. Dobře. Takže tohle je nějaký dungeon úplně velký, rozsáhlý, obrovský. Ale my se do něj musíme nějak dostat. Oj, co tady? Co tady, chuligáne? Co tady děláš? Aha. Bucket of honey. Ok. Takže někdo tady byl před námi. Jažiš, foj, ale tady jsou vošklivácí, vošklivý. Hoš. Hrozně divný zvuky. Ghost scent. A magma crawler eye. Jažiš, foj. Dobře, ale vypadá to, že jsme... Ježišmarja, ono to leze po střechách a po stěnách a... Foj, všude jsou tady spavnery. Hoš. A teče tady láva. Vaši přátelé, já nemám žádný bloky. OK. Foj, hořlavá duše. To mi ještě nestalo. Ježiš, foj, další láva. Pomoc. tady nahoře to vypadá, že by to mohlo být... Ježiš, foj. Au. Dobře, už nebudu nikdy nikam kopat. pomoc, já hořím. Já nechci hořet. Pomoc. Dobře, je tu někde nějaký Umber Golem Idol Guardian. Vypadá to, že když rozkopneme jakýkoliv z těchto těch bloků, tak se místo něj stane láva. To velice zajímavý. Foj, co to bylo? Kdo do mě čvachnul? Jau! Vážení přátelé, mně se tady nelíbí. Jo, to jsou tyhle ty. Proudy. Žhavý. Nebo ne? Jsou hrozně divný zvuky. Já se tady bojím. Pomáct. Nesmíme stoupat na tohleto. Au. Teď to říkám, ale na nás to pořád zraňuje. A tady nějaký. Foj. Další mravkolev, ale tenhle ten není ten úplně mega velký mravkolev, který ho hledáme. Bohužel. Je potřeba nějaký bloky. Máme nějaký bloky? Tady určitě něco budeme mít tady. Tady máme carved stony, to by mělo zachránit naši situaci. Takže my se pokusíme... Au, šmarja, foj. Ono se tady zjevil. Chuligán jeden, au. Co to? To jsou chuligáni tohleto. Teď nás zachránilo naše brnění, protože nám doplnilo život. Ale, když tohle to rozkopnu, tak je ta láva. Hoš. Dobře. To samý tady. Tak, musíme postupně. Tak, teď je zase tady tenhle ten. Maria, tohle to je dungeon teda. Všude na střeše, na podlaze, všude někdo. Hoš. Ještě jejich duše tady. Foj. Hoš. No tohle to. Ještě ty zvuky, co se tady ozývají. Já doufám, že to slyšíte, že to je slyšet. Každopádně. Tady teče láva. OK. Co tady? Tady je torčka. Dobře, už. Tak. A někam se dostáváme, ale pořád nevím kam. Už Maria, co do mě... Tady do mě prostě něco čvachá. Něco neviditelného. Já to vím, já to slyším, já to vidím, nevidím to. Ale furt to do mě hryže. To je hrozný tady. Hrozný bludiště. Jožiš, foj. Tak, poš. Hrozný je, že vždycky, když rozbijete ten Antlion, mravkolev nás zabil, ale když tam žádný nebyl. Hrozný tohleto. Jdeme zpátky. Nebo tady vyházíme věci? Dobře, tak napřed vyházíme věci. Tak, a jsme tady. Jožiš, no, co to je tohleto? Tady fakt nic není, ale furt to do mě hryže. To je, no, vidíte to? Co to má vej tohleto?
Nespravedlivý, já, teď už, ježišmarja, ještě mě to zapálilo tady. Fuj. Au. Hryžou tady do mě neviditelné věci a to se mi nelíbí, to se mi vůbec, ale vůbec, ale vůbec nelíbí. A teď tady prokopnu. Bude tady láva. Tady taky. Tak, jdeme jinam. O, pozor. Ne, tady taky ne. Jaj, dobře, co tady? Tohle to nejde? Tohle to nejde rozbít. Paráda. Ale teď jsme zase tady, kde jsme byli. Ah, dobře. Ježišmarja, tady je pavouk, fuj, ošklivej. Tady je to velice, velice stresující. Dobře. Kam půjdeme? Hele, tady je zase kosťák. Nějaký kostěrostě. Nějaký věci u sebe měl, pěkný. Co to je tohleto? Homing beacon? Dobře. A to je kompas, aha. Počkat moment. Tak a tak. Nebo ne? Já nevím, co to je? Cabbage seeds? Jade boty? OK. Tohle to nechci, tohle to taky nechci, tohle to taky nechci, tohle taky nechci. Tohle to zní zajímavě. Dobře, jdeme dál a nejdeme dál. Tady to slepí. Ježišmarja. Jošušfuj, ale zase tady bomblácí. A ty. Ježiš, oni jsou hrozně rychlí. To je fakt otřesný tohleto. Pojď. Běž pryč, tak. Au. Co do mě furt kouše? Oni jsou podle mě hrozně zabugovaný a jsou hrozně rychlí a koušou do mě ani ještě u mě nejsou. To je hrozný tohleto. Hoš. Tak. Hoš a vytáhnu na tebe kuš. Šmarja. Hoš, foj. Dobře. Tak. Ono my ty šipky můžeme sebrat, když se netrefíme. To je taky šikovný. Tak, pokračujeme dál. Tady je spavner zase. OK. Dobře. A teď jsme tady. A vypadá to, že se chceme dostat tady ale dolů. Níž. Tak to bychom mohli zkusit, to je tohle. Temple pillar. OK. Láva, zase jako vždy, ano. A zkusíme se prokopat tady cestičkou nahoru. OK. A tady je taky láva. Dobře. Tak jo, takže jinak, takže takhle. No tady, jasně, tohle se to nejde rozbít, protože my musíme najít vchod do toho. Pyramida, do který my musíme najít vchod. Chápu. Už. Ale. Co je tohle z toho, to já? Pojď. Tak, tady. Jasně, totiž, že... Já už to chápu, protože sem se musí dát ty guardieni. Kde já jsem to měl? V jednom z těchhle z těch baťušků. Až tohle to zase nechci. Hoš. A baťušek, třeba tenhle ten. Přesně tenhle ten Umbergolem statue. Ano, a ten se tam musí dát. No tak. Nebo ne? Pojď sem. Já můžu položit takhle normálně, aha. Dobře, ale myslel jsem, že tady se mají dát tyhle ty Umbergolem statue a ono se to otevře. Nebo aspoň jsem to čet na Wiki, když jsem čet o tom Mravkolvovi. Umbergolem Idol Guardian. To znamená, že my je možná budeme muset ale najít někde tady v těchhle těch dungeonech. Ty Umbergolemy. To jsem velice nadšenej.
Tady jsou ještě chuligáni tady. Au, už, co to bylo? Dick Slowdown? Se jmenoval? Ten pavouk? Proč se tak jmenoval? Ježišmarja, dobře. Je to tady vážně šílený. Ale jdeme dál. Podívejte na to, ten se taky jmenoval takhle. Ježišmarja. A zabil mě. Weakness se jmenoval. Jo, OK. Z nějakého důvodu. OK. Dobře. Já myslím, že prozatím, pro dnešní díl by tohle to mohlo být všechno. Nevím, jak dlouho natáčím kvůli prostřihům, ale myslím si, že to tak nějak bude odpovídat. Každopádně v příštím díle se tam vrátíme a pořádně to tam vymlátíme a pomstíme se, takže by to mohlo být fajn. Můžete mi psát nějaký tipy, kde mám najít ty umbergolemy a jejich steču, tyhle ty sošky, abych se tam mohl dostat a tak dále. Každopádně pro dnešek se s vámi už budu muset bohužel rozloučit, už nemám moc času. Každopádně, pokud se vám dnešní díl líbil, budu hrozně moc rád za nějaký like, popřípadě hezký komentář a budu se těšit na další díl, kde snad už toho Mravkolva zdoláme. Tak jo, jděte se krásně a ahoj. Au! Chuligáne, pojď sem. To je konec videa, tohleto. A mějte se krásně, ahoj.